Tak my se zabýváme tím, že sbíráme nábytek z 60. až 80. let a snažíme se ho nějak renovovat, opravovat a dále prodávat v našem internetovém obchodu, což asi vidíte tady. Tuhle fotku jsme nás zařadili, protože jste se mohli setkat hlavně s námi skrz ten internetový obchod. A tady to je první fotka našeho prvního skladu, takového pořádného. My jsme začínali u rodičů na půdě a u babiček a pak jsme si řekli, že bylo dobrý mít nějaký obchod a takový sklad spíš než obchod. Tak, takhle jsme začínali, tak vždycky bylo legrační, když ty lidi k nám přišli po tom, co viděli ten web, který jako i po dvou letech si troufnu říct, že vypadá docela dobře. A přišli do takovýhleho jako omlácený omítky, docela tam vypadalo tak neutěšeně, tak vždycky trošku koukali. A tak po třech letech jsme se zmohli a řekli jsme si, že se troši, že se posuneme někam dál. A teď měla přijít výborně, ano, fotka, jak to vypadá teď. A to je, říkáme tomu, naše studio, je to takový místo, kde máme kancel, sklady, dílny, máme tam všechny ty věci, co prodáváme. A není to teda jenom retro, ale na druhé fotce ještě uvidíte za chvilku, že my se zabýváme ještě takovým industriálním nábytkem. A teď už... No, líbí se nám i věci z nějakých starých továren, jak tam vidíte ty lampy, ponky, dílenské lampičky. Ono, když se to trošku vytrhne z toho kontextu, tak potom to v tom interiéru vypadá docela dobře, si myslím. No, my se snažíme, jak jsem říkal, ty věci vytrhávat z toho kontextu, což tady je třeba nějaká lampička, kterou možná někdo z vás má ještě doma, říká si o ní, že to je nějaký šum starý, ale nám to prostě přijde hezký a snažíme se ty věci prezentovat trošku jiným způsobem, takže nejenom, že to prodáváme, ale samotným se nám to líbí a ty věci v podstatě sbíráme a následně nějak renovujeme, opravujeme a snažíme se je nabídnout teda dál do světa. Viděli jsme tam lampičku. Ty fotky nejsou tak hezký, jak jsou v reálu hezký. Oni jako mají takovou jako věcí větší šťávu. A třeba jako tady to je přeslo, který navrch Jindřich Halabala, jmenuje se H168. A nám se nelíbí jako všechny ty firmy, které to prezentují, takže to má být jenom ten funkcionalismus čistý, všechno jakoby pravý uhle. Ale líbí se nám, jako, že to je takový trošku štavnatější a že to člověk vytrhne z kontextu a ukáže těm lidem, že vlastně si může koupit takovýhle přeslo rácího domu a nebude to nic hroznýho nebo nic nepatřičného. Tady to je taková, k tomu máme hrozně dlouhou historku, to je taková židle, jestli znáte židli Vertex, jestli někdo zná taková laminátová židle, kde jezdil v tramvajích, to je trojka, na to řeknu. Ty se radši staví takový ty šedý a červený, tak to jsou právě ty židle Vertex a tohle byla právě židle, kterou navrhl Ernest Michael ve východním Německu a byla takový ekvivalent té Vertexky. A tady jsme vám ukázali, že si jako chcem ty věci, které hezky vypadají, tak je škoda jako odfláknout to, jak jsou zabalený, takže je hezky balíme. A náš grafik Filip Matějček navrhl nám takový jako celý korporátní styl, jak by to celý mohlo vypadat. A tady už je taková realizace, to je taková srdce. Tak to je jeden zákazník, který si nás vybral k nějaký jako spolupráci. Vybavili jsme mu v podstatě půlku bytu, viděli se tam nějaký industriální světla, dělali jsme mu tady stůl na zakázku z nějakého starého ponku a nějakých malířských kos, plus tam je židle kovona, koženková. Tak to nás asi baví nejvíc, když si nás někdo vybere a můžeme s ním spolupracovat. Kromě toho občas půjčujeme věci i na focení. Tohle je fotka z aktuálního katalogu firmy Ton, který teda fotil svoje židle primárně, ale naše je tamto světlo černý. No a to už. No tak o tohle se moc říkat nedá, o tý, to, co se z toho plnu, to se dalo říct víc. Tohle je jako další takový byt, který jsme pomáhali, opět jsme potkali nějakého člověka, který s náma jako si rozuměl a my jsme si rozuměli s ním, takže jsme vybavili tak nějak tohle, samozřejmě taková trošku načenčená fotka, ale takhle to tam opravdu vypadá. No to byl pracovna a tohle je balkon, což tohle je, jmenuje se to Egg Chair, tady ten nápis nábytku. Je to takový space design 70. léta z východního Německa,
Je to zahradní nábytek, zajímavý je to v tom, že když se to zaklapne, tak do toho neteče voda, je to k tomu ještě takovýhle ten stoleček a ta, no, to nejde říct všechno. Z toho samého interiéru kožený křeslo, který máme velmi rádi, protože je hodně pohodlný. Prodávalo se v Tuzexu v 70, je to z Finska a není tak malý, jak vypadá, ten pes je obrovský a to křeslo je normální. A tady jsme zařadili jen takovou fotku, kdy jsme si říkali, že jako ty naše věci pronikají trošku i do popkultury. Určitě znáte Teresku Kendlovou a za ní na levé straně, tak tam právě jsme odhalili to naše křeslo. Není to křeslo od nás, ale je to křeslo, který prodáváme Pím, to finský, to hezký. To ono jako hrozně hezky se na něm houpe a tak Tereska se ho vybrala. Nevíme proč. A předposlední fotka, tohle je taková trošku, jako my se snažíme těm lidem ukázat, jak ty věci můžou vypadat dobře. A ne vždycky, jako třeba tady to je fotka taková, kde jsme dovezli ten nábytek jednomu kamarádovi domů a tak jsme to tam nainstalovali, jak to může dobře vypadat, takže to je taková jakoby prezentační fotka, jak ty všechny věci můžou vypadat dohromady. Tak a zatím na novém nejsme jenom my dva, tady vidíte víc lidí, kromě nás dvou nám pomáhá spousta lidí, my jsme tady udělali takovou jako jenom prezentační fotku, zase je tam náš grafik, je tam náš restaurátor, je tam slečna, která se nám stará o média a je tam takový náš kamarád Pošuk, který se stará o světla a nevím, co bych ještě řekl. Pouknete se na naše stránky a třeba vás to bude bavit. Děkujem, hezký večer.